Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Petr Slavík je fotograf, který fotil z bezprostřední blízkosti medvěda grizzlyho, krokodýly, stopoval sněžného leoparda i lvy. Když vidím jeho fotky, říkám si, jestli náhodou není malý zázrak, že je ještě pořád živý. O tom, co zažil na svých expedicích za zvířaty, vypráví v rozhovoru, který jsme pořídili na festivalu Obzory v Praze. Dnes je to snad poprvé, kdy zvu posluchače s audioplatformem, aby si našli i video, protože vyprávěné příběhy stojí za to doplnit i pohledem na předmětné fotografie. A pro fotografy samotné dodávám, že v rámci bonusu na herohero.co/Petr Horký najdete i rady, jak podobné fotky pořídit. Přijde mi, že nejlepší je začít tady touhletou fotografií, protože ta fotka úplně jasně ukazuje, co ten člověk, se kterým si budu povídat, je asi zač a jakým způsobem vychází se zvířaty, kterým je připraven pořídit takové jako pěkné fotky. Petr Slavík, já tě zdravím, Petře. Čau, Petře, ahoj. Mně se vždycky líbí, když člověk má jméno, které nějak koresponduje s jeho prací, jo? Jako Polárník Horký, se tím docela chlubím. A Petr Slavík, který se věnuje zvířatům, tak to jako taky nepřijde. A to nefotím ptáky. A vůbec je nefotíš? Ne, ale jako když se mi dostanou před objektiv, tak jo, ale mě to nějak jako nikdy moc nenadchlo. Aha, já k té fotografii potřebuju trošičku adrenalinu a ty ptáci, ty sýkorky a vrabci nějak jako úplně ho nepřináší. No počkej, orel, kondor, tak těch musel vidět. Ty jsou zase vysoko, viď, a jo, já rád hledím příliš k nebi. Dobře. My jsme se domlouvali, že si budeme povídat o jednotlivých fotkách a o příbězích, které jsou za nimi. Když se podívám na tuhle tu úvodní fotku, tak mě první popadne pocit jako velikého dobrodružství a pak ve mně okamžitě zvítězí kverulant a řekne, ale někde na farmě někdo chová kočky a tak se znám u toho takhle lidi fotí. Jaký je příběh téhle fotky? No to je samozřejmě uprostřed divočiny, že já jsem šel africkou buší a potkal jsem 3 gepardy. Přiběhli za tebou, začali se vysát. Hele, kluci, uděláme si selfiečko. Říkali, jo, proč ne? B je správně. Aha. Je to na farmě a je to u Marlis van Vieren. To je taková úžasná holka, bílá Namibijka, která má svůj pořad na Animal Planet. Jmenuje se to Wild Orphans, sirotci divočiny. A je to novodobá Joy Adamsonová. Pro mě Joy Adamsonová byla žena, kterou jsem obdivoval od dětství a vyrostl jsem na Lvici Elze a na těch příbězích Levhartice Penny. Takže s ní jsem se bohužel nesetkal, ale měl jsem kliku, že jsem se potkal a v podstatě poté i zkamarádil s Marlis. A byl jsem u ní na farmě a ona, jak jsem zmínil, vrací šelmy, převážně teda, specializuje se na gepardy a levharty do volné přírody. Podobně, jako to dělala Joy tehdy s legendární lvicí Elzou. A tyhle ty 3 gepardy, u těch se to nepovedlo. Aha. Takže oni se nevrátili do volné přírody a jsou využíváni v úvozovkách komerčně k fotografování a k natáčení. Ta gepardice, která stojí a tak zamilovaně mi hledí do očí, já jí samozřejmě také, no, protože to byla nádherná kočka. Musel být nádherný zážitek, to je jasný. Tak ta třeba natáčela s Angelinou Jolie, protože Brad Pitt a Angelina Jolie jezdili samozřejmě k Marlis na farmu, na nějaké dovolené i s dětmi, protože tam zašli, je to v Namibii, kousek od Windhoeku. A pro mě to byl neuvěřitelný zážitek. Já jsem jel dělat rozhovor s Marlis. A nakonec to dopadlo tak, že jsem se tam vrátil a dělali jsme nějaké fotky křováckých dětí v rámci adopce na dálku, aby jsme sehnali sponzory na vzdělání těch dětí, protože křováci, ta historie je velice smutná, že byli utlačováni od jak živa. Už v době, kdy tam přišli bůrové a stříleli je jako zvěř, tak se s nima táhne ta smutná historie a oni, když přijdou ty děti do školy, do Windhoeku třeba, tak jsou i od ostatních černošských ras národů utlačování, protože jsou mrňaví a oni je považují za vlastně méně cenný národ. Ale přitom jsou to naprosto neuvěřitelní lidi a já jsem měl možnost vlastně s těmi dětmi pracovat. A předškolní křovák, dítě, Bushman Sun, je asi takhle veliký. Jasně. A teď mluví tou poslední mlaskavou řečí. A když mluví dítě tímhletím způsobem, tak je to jako když bublá potůček a do toho zpívají ptáci. Neuvěřitelný zážitek. Já jsem se s křovákama potkal se Sany právě v Namibii, v Kalahari a musím říct, že to byl úžasný zážitek v tom, že mě naprosto nadchlo, jak je prostě nesvazují žádné konvence.
jak vlastně žádný zbytečný pravidlo. Zpívali jsme s nima, tančili jsme s nima v jeden večer, nebo oni byli tak hodní, že nás nechali, abychom se pokoušeli s nimi zpívat a s nimi tančit. A měli jsme tam jednoho holandského překladatele, který s nimi tam jako byl v kontaktu. A oni říkali, že ať jsme úplně v klidu, že jim nezáleží ani na melodii, ani na rytmu, ale na tom, že jsme spolu. A to jsem si řekl, je tak strašně pěkný. To jako, to jsem si chtěl zapamatovat a to mám v sobě pořád ještě schované. To je nádherný příběh, já mám podobné zkušenosti s nimi a jsou opravdu jako úžasní lidičky. Zpátky ke kočkám. Ono, jak jsem teda říkal, kverulant ve mně říká, tak to je někde na farmě, to je v pohodě. Ale ono to jsou divoké šelmy. A i když jsou 10x jako zvyklé na přítomnost lidí, když je prostě popadne něco, když se něčeho leknou, tak to není žádná legrace. Jak konkrétně probíhalo tohle focení? Tohle to focení probíhalo tak, že já jsem fotil Marlis tehdy vlastně na titulku geografického magazínu Cocktail. A fotil jsem ji samozřejmě s gepardama, protože to k tomu patří, k jejímu životu. A ta prezentace její osoby mi přišla nejlepší s těma kočkama, který ona miluje. A takže jsem se musel seznámit s těma kočkama. Tak jsme přišli k Marlis na farmu do velikánského výběhu, obrovského výběhu. Vidíte, že na té fotografii nejsou nikde vidět žádné ploty, protože jsou zarostlí buší a opravdu máte pocit, že jste uprostřed volné přírody. A takže jsem se musel seznámit s gepardy, takže mě Marlis přivedla za ruku a tam tři krásné velikánské kočky, které si mě víceméně nevšimaly. Přišli, očuchali a je to jako, když přijdeš k někomu na návštěvu a on má velkého psa, nebo i malého psa, prostě psa, a on řekne, to je můj kamarád, já jsem ho přivedl a nekousni ho. Jo. Tak podobným způsobem vlastně fungovalo seznamování s kočkama. To je úžasný. Tak já jdu dál. A dívám se, jestli jdu správným směrem. Takhle jdu správným směrem. Krokodýla neochočíš. Krokodýla neochočíš, ale když máš svou práci rád, co si myslím, že na té fotografii je vidět, tak se s ním snažíš skamarádit. A naštěstí toto není krokodýl, ale kaiman žakare, je to v jižní Brazílii v Pantanalu. A kaimani na rozdíl třeba od krokodýlů neloví tím způsobem, že on se do tebe nezakousne a nezačne to tělo rotovat, takže z tebe nevytrhne kus masa, ruku, nohu, anebo tě nepotopí, protože kaimani vlastně loví pouze to, co můžou spolknout. Takže ryby a ptáky. Takže jeho teď teoreticky nenapadne, že by tě kousl. Určitě ho nenapadne, že by tě jedl. A jedl ne, ale může ho štvát, že se k němu blížím. Já jsem měl v úmyslu vyfotografovat kaimana širokouhlým objektivem. A kdykoliv jsem k němu šel vlastně po zemi, po břehu, tak oni přede mnou utekli do vody. Já si říkám, ha, zkusím jít z vody. Takže jsem vystoupil z lodě do vody a šel jsem vlastně k tomu kaimanovi, který se slunil na břehu. Byl to zajímavý pocit, protože ostatní kaimani byli ve vodě a do toho jsou tam samozřejmě piraně v té řece. Tak když cítíš, jak ty rybičky pomalu ťukají do té nohy, tak si říkáš, kdy to začne bolet. Naštěstí nezačalo, protože ty příběhy o tom, jak člověk mizí v bublající vodě zbarvené krví, tak jsou většinou pouze ve filmařově mysli. Myslím, že není dokonce zdokumentovaný žádný případ, že by piraně zabili člověka. Ale když jsme je lovili, tak stačilo nasypat teda začalo to bublat pár kousků masa do vody a fungovalo to tak. Těžko říct, kde je pravda. Ale stejně to máš v hlavě, když tam do té vody leze, že tam ty piraně jsou. Ale fotka se nakonec úplně nepodařila tak, jak jsem jí chtěl, ale to je vlastně občas na té práci asi to nejhezčí, že furt tě něco čeká, že máš vysněnou fotografii a tu fotografii neuděláš a ono tě to posouvá někam dál. Takže tak udělám příště, nepřicházíš o sny. Kdybys tu fotku udělal, tak jeden sen najednou zmizí. Tak ona, tvoje slavná věta, zase se nic nepřivezl, jako, je docela v protikladu s tím, kolik máš mezinárodních cen, nejenom českých cen, jako za fotky, které se povedou, takže čas od času o nějaký ten sen přijdeš. Tady teda ta fotka se nepovedla, říkáš proč, protože vypadá to, že už jsi hodně blízko. Ne, já jsem se k němu dostal, ale
já tu fotku mám. Mám ho ní dokonce, jak má otevřenou tlamu a jsem od něj asi na metr. A to bylo furt málo. Furt si říkal, to není ono, to není to, co bych chtěl. Mně se nelíbilo světlo, nelíbilo se mi to, co bylo ten bokeh, nelíbilo se mi pozadí. Prostě já tu fotku mám, ale není taková, jakou jsem jí chtěl. Jo, dobře, rozumím. Takže fotka musí být taková, jakou... Ty máš v hlavě, vždycky, když jedeš fotit, máš v hlavě přesně vymyšlenou, jakou fotku chceš pořídit? A většinou ano. Aha. A z 99% to nevyjde. Jo, to je to jo, zase sebe. Protože to není ateliér. A tak pak si nucen vybírat z toho, co teda se jako stalo. Přesně tak, tak prostě nějaký zbytky. Jako... Všechno fotky z nouze. Tady se dívám na tu fotku. To je s klukama na mácháči. Točky, já se v tom zorientuju. No jasně. To byl takový foreček, to vlastně, já jsem je tam viděl, jak tam leží na té pláži. Říkám, já si jdu lehnout k ním. A byl jsem z vody zase. A byl jsem tam s Ailtonem Larou, což je geniální stopař Jaguaru, protože já do té oblasti vlastně jezdím Jaguary fotit hlavně. A ty Kaimani jsou tak jako v období, kdy zrovna žádný Jaguar se nechce fotografovat, tak fotím Kaimany. A tohle to je někdy v pravý poledne, takže bylo jasný, že kočky spějí, jsou zalezlí a že fotky nebudou. Tak říkám, hele, já si k ním půjdu lehnout na tu pláž. On říká, no tak jako zkusit to můžeš. A zůstal teda v loďce. A já jsem vylez z lodi, strčil jsem mu foťák a říkám, až se k ním dostanu, tak mi to tam cvakni, ať jsou tam vidět všichni. A trvalo mi to, já nevím, asi 3/4 hodiny, než jsem se do téhle pozice dostal, protože je nechceš vyplašit. Navíc se jim to nelíbí, že k ním jdeš, tak musíš sledovat to, jakým způsobem se to zvíře chová. Ono, pokud u nich konkrétně, on se začne nafukovat, začne syčet, musíš dávat pozor, jak má postavený ocas, protože oni využívají ocas ke skoku, on se odrazí. Takže pokud máš kajmana, leží takhle a ty jdeš z této strany, jako ze strany tětivy, tak si relativně víc bezpečí, než když jdeš takhle z této strany, protože on je schopen vlastně se odrazit tím ocasem a doskočit do délky vlastního těla. Jo. Když to takhle se musí... On, když na tebe bude chtít zautočit, tak se přesune tím tělem, aby měl lepší pozici. A ty to vidíš, že se přesouvá a stáhneš se. Jo. A nakonec jsme byli v pohodě, já i kajmani, a poleželi jsme a bylo to fajn. Dobře, no. Plán B teda byl utíká do loďky a pryč. Plán B by byl pravděpodobně takový, že by utekli do vody. Neměl jsem pocit, že by některý z nich měl důvod nebo chuť na mě útočit. Oni se snaží, většinou zvířata fungují tak, že ti dají prostor, aby si buď ustoupil ty, anebo ustoupí sami. Musí být opravdu extrémní situace, aby to zvíře chtělo na tebe zaútočit. Jo. Vlci. Vlci, Montana, fotografování vlastně jakoby na reklamu té termosky, co mám v ruce. U Troje Hajda. Ano, poslouchám tě, pokračuj. U Troje Hajda, který trénuje zvířata pro Hollywood, pro hollywoodské filmy, tak já jsem se tam trošičku seznámil s tou jeho vlčí smečkou. Akorát vlci teda neměli chuť fotografovat reklamní produkty a já měl v ruce vlastně tu termosku tak asi 30 vteřin a najednou jsem ji neměl a udělal to a bylo po termosce a bylo po focení. Takže vlci úplně jako termosky nemusí, jsem zjistil. Jo. Ale fotografím nevadil. Fotografím nevadil. V tento okamžiku, nebo při tomhle focení, jim nevadil fotograf. Jako, takový nějaký jako poždíbnutí tam proběhlo, ale nebylo to nic agresivního. Měl jsem vlastně horší zážitek s arktickým vlkem v Minnesotě, který se mi pověsil na ruku. A bylo teda -40 a já měl x vrstev na sobě, ale stejně já jsem dělal kdysi jako kluk na gympu ještě se služebníma psama, kinologii. Měl jsem velký okníradče a dělal jsem figuranta a měl jsem na rukávu všechno, co si vzpomeneš, rottweilera, německýho ovčáka, dogu, ale když se do vás jako pustí ten vlk, a arktický vlk má 70 cm v kohoutku, má takovouhle hlavu, a 6-centimetrový špičák. A bylo zajímavé focení. My jsme byli na zamrzlém jezeře, protože Minnesota je plná jezer. Koneckonců je to stát 10 000 jezer. A
tak jsme vypustili vlky zlý Greenlim, další člověk, který pracuje ze zvířaty podobným způsobem jako Troy. A vlci bohužel dlouho s lidmi nepracovali. A byl to samec a samice a teď ten samec kolem mě začal kroužit a já, abych pořídil nějakou jako pěknou akční fotku, tak jsem si kleknul, abych se dostal do úrovně očí toho zvířete, aby to bylo hezký, zajímavý. No a vlk dělal jeden kroužek, druhý kroužek, třetí kroužek a pak najednou se změní úplně výraz toho zvířete a jde přímo proti tobě. A já jsem teda stihnul vstát tak jako na půl a on mě chytil za předloktí a začal se mnou takhle jakoby lomcovat, vrčel a já měl v druhé ruce foťák a ten vlastně jeho trenér toho vlka byl od nás asi 50 metrů, tak já samozřejmě nešťastný, protože máte vlka na ruce a poměrně to bolí, máte pocit, že máte ruku ve svěráku a někdo ji utahuje, tak nešťastným pohledem hledám pomoc u toho trenéra a on na mě volá, praž ho něčím po hlavě. Tak hořčíkové tělo, no, ta slitina je docela pevná. No, ale já měl v ruce foťák s objektivem v hodnotě asi 200 tisíc a teď jsem si říkal, tak co, ruka nebo foťák? A u toho se mi začala vlastně kolem zadku motat samice a vlci poráží vysokou zvěř tím způsobem, že prokusují podkolení šlachy. Tak jsem si říkal, a teď je to úplně věteli. Ale to už doběh Troj lí a odehnal je a já jsem tehdy skončil jenom s modřinama a s roztrhanou bundou a když jsem vystupoval na letišti, tak na mě čekala žena a já jí hrdě ukazoval, hele, podívej se, já mám roztrhanou bundu od vlku. A ženský pohled, a já ti to zašiju, ne? No, no. Bojuj, machu, bojuj, já ti to potom zašiju. No, tak tahle ta by měla vydržet i setkání s těmi vlky, protože je pěkně tvrdá. My jsme se dohodli s Bushmanem, že by udělali takové krásně vygravírované tady houseboat Petra Horkého, takové termosky, tak to máš pak na cesty. Je to krásný, máš jako na vzpomínku, že jsi tu mě byl. Musím říct, že se budu muset teda pobavit s marketingem Bushmanu, protože já nemám gravírovanou termosku. No, tak teď už máš tu moji. Jo. Ale beru si ji teď on sebou do Afriky, slibuju a pošlu fotku. To budu moc rád. A kam jedeš do Afriky? Jedu do Zambie na jižní Luangu, kterou mám hrozně rád. To je nádherný park. Je to vlastně úžasný park. Jeden z prvních mých parků, který jsem v Africe navštívil, kde jsem byl fotit, tuším, že rok 2004. A od té doby ji mám hrozně rád. Ten park není velký, ale má obrovskou koncentraci zvěře. A je hrozně příjemný. Jdeme dál. To je Kika. To je ta gepardice, jedna z těch tří. A byli jsme spolu v buši na procházce. A je to nádherný zážitek, když máš možnost vnímat tu velkou kočku, která loví, která jde tou buší a ty jdeš s ní. Několikrát se mě ptali, kým bych chtěl být, kdybych nebyl sám sebou. A já na to vždycky odpovídám, že bych chtěl být George Adamson, protože on na ty procházky tou buší chodil Selvy. Určitě ti to jméno něco říká, manžel Joe Adamsonový a obrovský ochránce africké přírody, který jako začínal tím, že vlastně střílel lidožravé lvy a pak se věnoval jejich ochraně společně potom s Johnem Fitzjohnem, který se věnuje ochraně nosorožců a divokých afrických psů. Co pak to po tobě skáče? To je pavián, protože to je u Marlis opět. Marlis se nevěnuje jenom kočkám, ale i paviánům, takže když přijdeš k ní na farmu, tak máš možnost potkat paviána s dudákem a s plínama. Malí paviáni se chovají úplně stejně jako děti, do 6 let věku, kdy pohlavně dospějí a stávají se z nich vlastně nebezpečná zvířata. Třem samcům paviána ustoupí i levhart. A my právě, jsem si říkal, že vlastně téhle té fotky bych se lekl víc možná, než té fotky u těch koček. Protože tam si nějak automaticky řeknu, když tě ta kočka už pustí tak blízko, tak to je buď fotka krátce před smrtí, anebo naopak relativně bezpečná fotka. Ale tady znám případy právě v Africe, kdy paviáni se vecpou do auta. A vyloupí to auto. Přesně, a ti lidi jsou rádi, že z toho auta utečou. A pak jenom pozorují kompletní devastaci všeho, co tam měli. Tohle to je naštěstí teda paviání puberťák ještě. A to je moje první návštěva. A při druhé jsem byl, oni chodí s nima, Marlis má dobrovolnice,
které pro ní pracují na té farmě, starají se o zvířata, ještě si za to platí, takže jako je to úžasně vymyšlený. Ty jedeš na druhou stranu světa, splníš si svůj sen, žiješ v Africe, staráš se o zvířata, platíš si za to jako za dovolenou a Marlis z toho financuje potom ochranu přírody a běh celé té farmy. A to může kdokoliv se přihlásit. Tak už tady s námi diváci, co teď sedí tady v sále na obzorech, anebo prostě... Může kdokoliv. Dáš mi pak link, abych to dal do popisku toho videa, kdyby to někoho zaujalo, určitě, že by se jí rovnou ozval? Ano, jmenuje se to Nankuse. Ta celá ta organizace, její loď. A já jsem šel s těmi děvčaty a s tlupou pavijánů do Buše. A děvčata byla většinou menší než já. A mě si oblíbil si takovýhle malý pavián, který se jmenoval Billy. A si řekl, hele, tak to tady samý ženský, konečně jako pořádný opičák, velký bílej opičák. Tak u toho bude žrádlo a u toho bude bezpečí. Vlez si na mě a já ho vlastně nes a on se mi vozil na batohu a stali se z nás velký kamarádi během celého toho mého putování tou buší s nimi. A když jsme se vrátili na farmu, tak nastalo krmení, takže ošetřovatelka sebrala Billyho, dala mu lahvičku a já měl natáčet nějaký rozhovor s namibijskou televizí a ten rozhovor se odehrával ve třídě, kam chodí ty křovácké děti. Ten domek, tu školu právě postavil Brad Pitt s Angelinou Jolie, to zafinancovali. A ty křovácké děti se tam připravují na tu školní docházku do toho Windhoeku, o tom už jsme mluvili. A tak já říkám, hele, jako jsem asi 3 týdny v Africe a říkám, byl v televizi a byl jsem v opálně, říkám, nemusí bílý tričko, bude dobře vypadat. Že? Asi kameraman nebyl šťastný, když jsem si vzal to bílý tričko. A teď jsme začali hovořit s tou moderátorkou a Billy najednou zjistil u té své ošetřovatelky, že mu chybí jeho velký bílý opičák. A utekl a vlítnul do té třídy. A domorodci a pavijáni se nesnášejí. To si určitě zažil v Africe taky, že pokud jde běloch kempem, tak jsou pavijáni drzí a jsou schopni ti sebrat něco z ruky. Ale pokud jde někdo z místních obyvatel, tak okamžitě utíkají, protože oni po ní házejí kameny, vedou takovou jako dlouholetou válku. A Billy vlítnul do té třídy. A teď samozřejmě přes ty stoly uviděl toho svého bílého milovaného opičáka, já Tarzan T.J., běžel přes ty stoly, děti začaly ječet, Billy se leknul, začal ječet taky a chtěl se schovat logicky ke mně. Skočil na mě a co se stane takovému zvířátku, když je ve stresu? Znečistí bílé tričko, a tak ty já to... Já myslím, že se posral. A pustil to v tom okamžiku, kdy na mě doskočil a bylo po natáčení, bylo po frajeřině, bylo po bílém tričku, ale zachránil jsem svého milovaného malého Billyho a on byl šťastný. A to je krásný příběh. Krásně to dopadlo. To je nádhera. Tady máš dalšího kámoše. To je medvěd Adam. A já mám hrozně rád film francouzského režiséra Jeana Jacques Anolda, který se jmenuje Medvědi. Točil se tuším 7 let a je tam neuvěřitelná práce ze zvířaty. A já nevím, jestli ten příběh znáš, je to příběh velkého medvědího samce, který se začne starat o opuštěné medvídě. Celý ten příběh je vlastně ptákovina, protože ve volné přírodě by ho pravděpodobně zabil a sežral. Ale příběh je to nádherný, je to román, tuším, pana Carwooda a režisér Jean-Jacques Anno točil vlastně podle té předlohy film. A oni putují spolu, ten velký obrovský medvěd s tím medvídětem, co v něj stará, chrání ho v té americké divočině a jde po nich lovec. Aby to bylo napínavější, tak po nich jde lovec. A snaží se toho velkého grizzlyho zastřelit, protože on mu předtím v nějaké scéně zabil koně v táboře. A v okamžiku, kdy on je na stopě toho medvěda, tak vždycky rozbije nějaký tábor a jde si pro vodu a nechá tu pušku v tom táboře. A pod převisem, kde teče vlastně jako malý vodopád, si nabírá do čutory vodu a ten medvěd ho tam nachytá. A on bez té zbraně, s tou čutorou pod tím vodopádem, najednou je vedle něj obrovský medvěd. A tam je demonstrováno to dominantní chování toho medvěda, takže medvěd řve
hází na něj písek a je to nějak asi tak, jak jsme my dva od sebe, teď lítají ty sliny a otevřená tlama. A říkám, ježiši, to by byly nádherné fotky. A tak říkám, tak musím zjistit, co ten medvěd, jak se k němu dostat a podobně. A ten medvěd, který hraje v tom filmu, je legendární hollywoodský medvěd Bart Bear, který třeba v Legendě o vášni zabíjí Brada Pitta na konci a honí Anthonyho Hopkinse po Aljašce. Ale medvěd Bart Bear, tuším, že natočil asi 32 filmů, zemřel na rakovinu, bohužel. Byl to naprosto úžasný zvíře, nebyl to teda grizzly, byl to medvěd Kodiak, to je největší medvěd na světě. A byl tak skvělej, že jeho vlastně trenér s ním chodil, oni byli z amerického středozápadu, s ním každou neděli chodil do cukrárny. A všechny děti z toho malého městečka chodili do té cukrárny a krmili toho medvěda koblihama. Tak jo. Skvělý to bylo zvíře, ale medvěd bohužel nebyl, tak jsem našel jiného medvěda, který se jmenoval Adam, volal jsem jeho trenérovi, že bych rád udělal takovou a takovou fotografii. A on říká, no tak asi nejseš úplně normální, ale můžeme to zkusit. Tak jsem přijel do Montany, seznámil jsem se s Adamem a když tu fotku posuneš ještě o jednu dál, uvidíme, co z toho vzniklo. Takhle to vypadá, když ležíš pod medvědem a on na tobě vlastně předvádí, dominuje. Což o to, jako fotka pěkná. A co se dělo pár vteřin potom, co jsi to vyfotil? Jak ta tlapa dopadla? Hele, tlapa v podstatě, ono je to 24-70 pro toho, kdo fotí, takže je to opravdu blízko. A on tou tlapou, on ji zvednul, ale samozřejmě tu ránu nedokončil. Položil ji, protože je to jedno schování, který on má natrénovaný právě pro ty akční scény v různých filmech, kde vystupuje. O medvědech se říká, že nemají mimické svaly, takže je velmi obtížné na nich poznat jejich náladu. Já jsem cítil z toho medvěda naprostou pohodu. Já byl v pohodě, on byl v pohodě. A mě by nenapadlo v tu chvíli, že by mohlo dojít nějakému průšvihu. No, že tebe, hlavně, že jeho to nenapadlo. No, zapadl tam mu nenapadlo to ani jeho, protože u takového focení nejsou zbraně, není tam žádná elektřina, nic, co by toho medvěda mohlo odehnat. Takže v okamžiku, kdyby se ten medvěd opravdu rozhodl, že mu nejseš úplně sympatický a že tě trošku pocuchá, tak ho nic nezastaví. Tak tě pocuchá. A to by asi nebylo úplně hezký. To je jasný. Ale teda vzpomínka na to je opravdu pěkná. To je prostě krásný kontakt, dialog s přátelským zvířetem. A já jsem v jednu chvíli, ta fotografie tam není, v jednu chvíli vlastně zjistil, že jsem tak blízko, že mám ruku položenou na jeho drápech. A ty drápy jsou asi takhle dlouhý. No jo. Tak to je krásný. Krásný setkání. Takhle to vypadá vlastně, když se fotí, když se začíná fotit, než se člověk dostane až pod to zvíře. Musíš jako samozřejmě postupovat po krocích, aby si, respektive možná ani ne ty, ale spíš ten člověk, který to zvíře zná lépe, aby byl schopen odhadnout další chování toho zvířete. Pokud je v pohodě, můžeš pokročit k dalšímu focení, můžeš jít blíž, můžeš jít pod něj a tak dále. Kdyby se ten medvěd začal chovat trošku jinak, muselo by se to fotografování stopnout. Takhle blízko cítíš už to zvíře jinak určitě. Tam už se děje dialog, i když si nepovídáte prostě pro lidskými slovy. Je to vlastně důvod, proč fotím. Takováhle setkání. Takovéhle setkání. Mm-hmm. Pro mě je to náboj na, ne na měsíce, ale možná na roky. Jedno takovéhle setkání. On jich člověk za život moc nezažije, ale každý takovýhle blízký setkání je něco, co v tobě zůstane naprosto navždy. Tam je důležitý to, že to zvíře, jemu to není jedno, že tam jste spolu, že jo? To zvíře tě vnímá a nějak opravdu reaguje, tam opravdu nastane dialog. Musíš přicházet k tomu zvířeti s respektem, pokorou, ale ne se strachem. Pokud přijdeš se strachem, pravděpodobně to dopadne, jako když přijdou 4 lidi k někomu na návštěvu, on má jezevčíka a jeden z těch 4 lidí se bojí psů. Ten jezevčík půjde a pokouše toho člověka, který se bojí těch psů. Aniž by k tomu třeba byl důvod. Samozřejmě asi jsme jinak cítit, pokud se bojíme. Trošku se asi nechováme, máme jiné vibrace pravděpodobně a to zvíře schopné vlastně to tvoje chování rozpoznat, i tvou náladu. A my jsme byli v pohodě, já jsem se na to těšil,
já jsem se na toho, do toho medvěda zamiloval a myslím si, že to zvíře to pozná. Pokud tam není žádný další vnější vliv, který by ho donutil k tomu, aby zaútočil, tak to neudělá. Měl jsi to vždycky? Že si prostě ke zvířatům necítil strach, ale spíš zvědavost a vstřícnost? Mě kdysi babička vyprávěla, já si to nepamatuju, že mě nechala před krámem, před obchodem. Tehdy to bylo normální, že děti mohly zůstat před obchodem, dneska si to nikdo netroufne. A když se vrátila, tak mě byly asi 2 roky a stál jsem prej pod obrovskou černou dogou a držel jsem jí kolem krku. Uhum. A babička mě chtěla odvíst a doga dělal, takže musela počkat. Přišla panička a já jsem se musel rozloučit jako s miláčkem, takže já to zvíře to mám opravdu rád. Máš to fakt úplně jako ve vínku, jedna z těch sudíček. A asi mi tam hodil nějaký chlup. Zima, paráda. Tak že by opět medvědi nebo ne, sněžný leopard, co ne, to bude? Ne, sněžný leopard je stále v hledáčku. To je jeden z těch snů, který ano, je ještě pořád. Ano, a toho už jsem zkoušel, ale bohužel teda bez výsledku. Tohle to je na Sibiři, na ruském Dálném východě a já zkoušel vyfotit sibirského tygra. Uh-huh. Protože když si projedeš internet, tak nejsou fotografie sibirského tygra z ruky. Uh-huh. Je to většinou fotopastí. Dneska to úžasným způsobem teda dělá třeba ruský fotograf Sergej Gorškov, který dělá fotky i manžurských levhartů. To je další obrovský můj sen. A já jsem teda říkal, jako pojedu na Sibiř a prostě to vyfotím. Když to nikdo neudělal, tak jako pojedu já, že jo, kluk z Vavřinče, ze středních Čech, tak pojedu na Sibiř a vyfotím. Ale tohle se mi líbí, tady jsem s tím naprosto v pohodě, to je správné rozhodnutí, takhle to má být, protože ve finále každý, i ta Joy Adamsová se prostě někde narodila jako malá holčička a až to rozhodnutí z ní udělalo tu velikou Joy někde Adamsovou. Někde, tuším, prostě. Dokonce u Olomouce, nebo přímo v Olomouce. Je o tom kniha, ano. Takže jako na tom rozhodnutí nevidím vůbec nic špatného. A naopak tomu hrozně fandím. Takže řekl jsi, fajn, já jedu na Sibiř a já ho vyfotím. Já jsem na Sibiř, jel jsem k člověku, který má, jak bych to nazval, ono se to jmenuje zapovědník, tuším rusky, a taková jako soukromá honitba, mm-hmm. Které má i tygry, ne na střílení, ale pomáhá vlastně s výzkumem nějakému institutu v Moskvě. A tak jsme se domluvili, že přijedu, že to zkusíme a bohužel stále teda se tam tygři střílí a celé to tělo se potom prodává do Číny, kde je využíváno v tradiční medicíně a prosto nesmyslně, to víme oba dva. Ale pytláci mají takovou strategii, že tygři, nebo respektive velké kočky všude na světě hrozně rádi chodí po cestách. Uhum. Proč se prodírat někde džunglí, anebo se brodit vysokým sněhem, když můžu jít po cestě. Takže tygr, v tomto případě sibirský, jde po té cestě, slyší auto na 2-3 kilometry, když se to auto blíží, tak zaleze do tajgy, zalehne, počká, až to auto přejede, vleze na cestu a pokračuje stejným směrem, kudy měl namířeno, nebo kam měl namířeno. Oni to samozřejmě vědí, tak aniž by to auto zastavilo, tak ten pytlák vyskočí a počká si na toho tygra, který mu přijde vlastně do rány po té cestě. A sibirský lovci patří mezi jedny z nejlepších střelců na světě. Koneckonců za druhé světové války byli rekrutováni do řad Rudé armády jako snajpeři a Němci se jich báli jako čert kříže. Takže to zvíře nemá šanci. Já říkám, dobře, když to funguje ve střílení, musí to fungovat s fotografováním. Jasně. Tak jsme jeli, našli jsme čerstvý stopy tygra, tygr odběhl do tajgy, my jsme ujeli další 2 kilometry, já jsem se nechal zakopat v tomto krásném oblečku. Ten oblek je od pastevců sobů, od Němců, kteří vlastně žijí v té arktické části Ruska a je ze zimní kůže soba a je to neuvěřitelný izolant. Neměl jsem na sobě nikdy nic lepšího. Tady je asi -30, -35 a byl jsem v tom schopen vlastně být v tričku. To je úžasný. A je to opravdu jako skvělý. Takže jsem se nechal zakopat do sněhu s tím foťákem a říkám, tygr mi přijde do rány, já ho cvaknu a vracím se jako slavný Petr Slavík, který vyfotil sibirského tygra. Ale příroda samozřejmě si s tebou pohrává a fotky nedává zadarmo. A jak jsem tam seděl v tom záhrabu, tak jsem si najednou uvědomil, že jsem... Znáš ten pocit, když jsi v zimě v lese sám. Mm-hmm.
ty ten pocit v té zimě znáš velice dobře. A všude ticho. Ano. A jsi tam jenom ty, a za chvilku začneš jako cítit, je to něco, jako když se potopíš, vlastní tep a podobně. A teď tam sedíš v tom záhrabu, všude je ticho, a ty seš v teritoriu největší kočkovitý šelmy na světě. Mm. Samec sibirského tygra může mít 300 kilo. Jo. Takže kočka jako blázen. A jediné, co máš v ruce, je světlice, kterou by si eventuálně použil, ale nestihl bys to, protože tygr útočí zezadu. A teď ti v hlavě začneš rotovat, a tamhle praskla větvička. Máš pocit, že se musíš otočit. Mm-hmm. A v tomhle tom se otáčí velice špatně, ano, protože ano. Ta kapuce je sešitá, takže to téměř nejde. Ale vydržel jsem teda 4 hodiny, začaly mi odcházet nohy, protože jsem přestal cítit nohy díky tomu mrazu. Neměl jsem bohužel ten oblek celý a neměl jsem boty, vydržel bych možná díl. Navíc se začalo šeřit a říkám, tak tygr asi se na mě vybod nepřijde, tak jsem ze sebe sundal ten krásný obleček a vyrazil zpět směrem ke srubu, protože jsem se musel vrátit pěšky. A teď jdu tou zimní tajgou po té cestě a dojdu k tomu místu, kde ten tygr opustil tu cestu. A vidím, že on se na ní vrátil, ale nepokračoval tím směrem, kudy šel, ale vracel se. Yes. A vracel se cestou vlastně k tomu srubu. A tak já dosílu tak jako zimní, šeřící se tajgou po čerstvých stopách sibirského tygra, až konečně uvidím v dálce, že se kouří z toho srubu a docházím a 50 metrů před tím srubem otlačený zadek toho tygra i s ocasem, všechno to bylo krásně vidět, ty packy. Jak se koukal na ten srub a seděl tam a oni hrozně rádi chodí i do vesnic a jsou zvědaví, kočky to tak mají. Tak jsem si říkal, kdybych seděl v tom srubu, pil vodku a vystrčil si foťák z okna, tak jsem mohl být slavný. Tak jediný, jako co jsem dosáhl, že jsem došel teda do toho srubu, řekl jsem Alexejovi, že tam jim seděl tygr, kousek od srubu a zavřeli jsme psa, protože jsme o něj nechtěli přijít, on by ho byl schopen ulovit. Ty kři mají velice rádi a velké kočky všeobecně chodí, jak v Indii, tak na Sibiř chodí do vesnic a kradou psy. Mm-hmm. Možná, já si myslím, že je to tím, že ty velké kočky to těm psům vracejí za ty malý. Ale tohle je teda úžasný příběh, jako ten, který jsi popsal. Tohle je ten obleček? Jo, to je ten obleček. Já jsem jako normálně fešák, ale tady si myslím, tady jako, úplně nekrásně. Já být ženská, člověče, tak mezi náma ta mezera není. Ale někdo ho musel vyfotit. Aha, to bude fotopast. To je fotopast a já jsem v jednom údolí s pomocí Alexeje umístil fotopasti a všimni si schválně toho stromu. Ano. Na obou fotografiích je stejný strom a já v podstatě, když se vracím s umístěním těch fotopastí, tak ji spouštím a 11 dní na to, téměř v pravé poledne, se tam vyfotil takhle krásně obrovský samec tygra a já mám z těch fotek mám hroznou radost, protože já ho sice nevyfotil, ale byl jsem tam. Jo, jo. A náhodou ten příběh toho dialogu, který si popisoval během toho čekání s tím zvířetem, které se šlo prostě po své ose a takhle jste se minuli, se mi hrozně líbí. To nemusí to být vždycky korunováno tou fotkou, aby ten příběh byl krásný. Já mám, řekl bych, asi jako nejhezčí příběhy nebo nejhezčí vzpomínky na fotky, které jsem neudělal. Já jsem takhle před x lety byl, v podstatě téměř žil z Indiány na Horní Kauře a byl jsem tam hostem jednoho českého etnografa, který byl přijat náčelníkem za syna, takže jsme tam měli poměrně jakoby hezkou pozici, normálně by se tam asi nedostal, bylo to kousek pod Salto Pará na řece Kauře ve Venezuele. A já jsem za ten měsíc v té vesnici nevytáhl foťák, protože jsem nechtěl narušit tu vazbu, která vznikla mezi těmi lidmi a mnou a já jsem s nima jet a já jsem se koupal s jejich dětma a chodil jsem s nima rybařit. A já jsem prostě nechtěl to všechno zkazit tím, že vytáhnu foťák a budu ho cpát někomu do obličeje. A já hrozně rád vzpomínám na náčelníka té vesnice, který se jmenoval Hermann, z německého Hermann, protože podle toho, co ostatní vyprávěli, tak nějaký Němec kdysi před lety zkoušel těžit zlato u té jejich vesnice a on ho zabil a vzal si jeho jméno.
A protože ve španělštině se ho nevyslovuje, tak místo Herman si začal říkat Herman, protože v jazyce Jekvana bychom pravděpodobně jeho jméno vůbec nevyslovili. A byl to člověk, který měl, já nevím, 1,60 m, možná 1,55 m, oni nejsou vysocí ti lidé. A on, když k tobě přišel, tak ty si stichnul. Tam byla tak neuvěřitelná autorita, která byla cítit z toho člověka, že on si tu autoritu nemusel vynucovat. On ji měl v sobě. Ale i pozor, i takový jako autoritativní, charismatický, úžasný náčelník může být pod pantoflem. A já jsem měl od něj půjčenou chýši s tím Chorchem, s kterým jsem tam byl, s tím etnografem. A spali jsme teda v hamakách. A náčelník kouřil. A nechtěla, aby to věděla jeho manželka. Takže on vždycky přišel, když se sešeřilo v té kýši. A vždycky na mě, Pedro, ukážu ti, kde je Fuente Camino. To je název pro ptáka, pramen cesty, kterému oči v noci svítí jako jaguárovi. Ale já viděl, že to je zástěrka. Tak jsem vzal dva nejlacinější doutníky, které v té Venezuele šli tehdy koupit. Gato Negro, si pamatuju, Černá kočka se jmenovali. A šli jsme s náčelníkem kouřit doutníky, jak dva kluci za buk, za pařes. A vůbec ten pobyt byl nádherný. Já jsem vymyslel, že o Štědrý den, já jsem tam byl přes vánoční svátky, uvařím pro celou vesnici guláš. Aby se jako dali něco opravdu jako echt českýho. Tak mi přinesli maso z tapíra a z paky, to je takový malý savec, ale bylo naložený v soli. Aha. No a jak se zbavíš vlastně soli z masa, který je v té soli naložený, tím, že to vyvaříš. Ale udělej guláš z vařeného masa. Takže z toho vznikla úplně neuvěřitelná šlichta, kterou já jsem vařil téměř celý den v té náčelníkově chýši. Když jsem to tam míchal, bylo to bílý, pak to šlo do zelená a tak dále. Já říkám, to je hrozný. No a o Štědrý den, kolem 10. večer, přišli chlapíci a odnesli to do té společné chýše, kde se jedlo. A tam se na tom všichni strašně pochutnali. A my jsme s tím Chorchem seděli v té chýši a já jsem takhle jako dloubal do té šlichty, kterou jsem uvařil. A říkám, to je možný. Říkám, Chorche, prosím tě. A přivezli jsme si dva kartony plechovkového piva. A říkám, jsou Vánoce, dojdi, prosím tě, pro to pivo. On říká, víš, ono... No už není. Oni ho vypili hned první den, když jsme přijeli. Takže říkám, tak něco přines, ne? Ještě Štědrý den, budeme slavit. Tak přines jarake, což je takový kvašený alkoholický nápoj z manioku. Je chutná jako hnusný burčák. A pro mě jeden z nejkrásnějších Štědrých dnů, když jsem tam seděl v noci na břehu řeky Kaury, pil jsem něco, co bych tady nevzal do úst. A koukal jsem na tu hvězdnou oblohu a všude kolem byla slyšet džungle a bylo to nádherné. To je krásný. Petře, děkuji. Jsme se vlastně od fotek najednou dostali úplně k existenciálním, klíčovým věcem o schopnosti nacházet štěstí, nacházet radost a o tom, že vlastně ty atributy toho štěstí jsou vlastně úplně někde jinde, než si člověk někdy jako úplně mylně myslí. To je krásná debata, já ti za ní mnohokrát děkuji. Já děkuji. Měj se hezky, hodně štěstí. Díky za sledování až do konce. Pokud sami fotíte, dejte si i bonus na herohero.co/Petr Horký. Každý like potěší, odběr zajistí, že vám dáme vědět o nových videích. A toto všechno dohromady nám pomůže, aby o nás internetové algoritmy věděli. Mějte se krásně a příště naschledanou. Váš Petr. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.